Bye.
you mind, that makes me smile. Into your arms, baby, and you bring me pleasure in my heart. Your love.
Thank you.
passa feito um dia, já tem que ver. I'm not afraid of the dark.
Thank you.
i vaše rodiny až do 3. a 4. pokolení, abyste byli požehnáni všichni tak, jak je vůle Boží v nebi, a je i zde dole na zemi pro nás, ne tak, jak chceme my, ale jak chce náš Pán Ježíš Kristus. Toto ti všechno žehnám z celého mého srdce, ve jménu všech hostů, i mojí rodiny, a ve jménu našeho Boha, Pána Ježíše Krista. Amen. Radujte se. Amen. V našem životě potřebujeme Boha, protože bez Boha jsme nikdo a ničím. Amen. Amen.
Jdete teď na pílu. Nejstarší. A paní Kirilo. Hodně mnou přál. Ať jsi zdravej. Hlavně mnou přál. Thank you.
na 5-6. Mám tě rád. Cesta 5000. 2000 dolů. Jedna. Co se jmenuješ? Dereček. A řekni, dědo, mám tě rád. Řekni, dědo, mám tě rád. Tak hodně štěstí, rybu, hodně zdraví.
Minimalne 3 metry. Proszę, nie, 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 nie.
Ona má smutek, že mě si
15 пальмы. А после мне разлетело правду. А ты тюрядный, ты птичал от палки до Брна. Ты едно Брно права. А каждый момент со мной любит, вечным стану. Так выучил. Дякую вам. Stella!
od Ruška na Ručka. Stella a moje dcera Milanka byly první nejmenší miminka na naší rodině. Takže ty jak moje dcera, stejně jak Milanka. Oh,
Já ti přeji jenom to nejlepší z tvojí... Ne. Jo. Já jsem přijel do Prahy. 68. To bylo minus 2 roky. Ale něco vám chci říct. Já a Pepa. My jsme zažili 80. 90. leta na první peci. Rozumíte? Takže něco vám řeknu, podívejte se na něho. To je manekin. Abyste to věděli. To je manekin. Julino. Poslouchej, Julino. Mám tě rád, hlavně ať se ti daří s tvojí rodinou a máme tu strašný nervy. Víš proč? Kvůli tě spase, vole. Až mám tady s Pepa a chlapi, taky mu umřel tamta, je to 3 měsíce nebo 2 a dal mu kostu a přišel. Takže velké kotle. Děkujeme moc, vážíme si to. Rodina Dinkových, že přišla podpořit. Podkrát vám děkuji. A její otázky Jožku, jsem měl moc rád, že to fraje. Tak jak můj tata a moje strejdové. Na ně dojde, nebojte se. Ale po tatově straně mám hodně bratranců, mám rád Milana, Honzu, Tomáška, Mírka, všechny mám rád, vlastně mám rád. Ale máme tady bratrance, který je nás nejstarší. A pokud on řekne, že ta žárovka svítí červeně, že bude červená, tak to bude červená, abyste to nevěděli. Děkuji! Děti světa, ať svůj se to máme. Tak, kapko dají. To je zapěra. Tohle to je výjimečný člověk. Já nemůžu moc nemluvit. Ale tohle to je výjimečný člověk. On moc nemluví. Ale on neurází člověka. Peťo, on konkrétně, takhle to můžu říct. On neurází člověka. Ještě jsem nezažil situaci, že bych urazil člověka, kdyby ho někdo urazil. Těžké. Potles, prosím vás, potles.
Moženka.
nám do rodiny přicházejí takový hezký lidi, že zase budeme mít hezký děti, že naše rodina se bude vyvíjet dál a dál a budou sami hezký děti. Děkujeme vám. Tady máme určitý lidi, který ovládnou brzy. Je to bratranec, on je to vlastně syn, on je sestřenice. Trošku nám výrok, nevím jak, ale výrok ale jsem rád, že ho znám. Ale musím ho ještě trošku. Ten je frajer. Svobodnej. A pozor, je svobodný, jo? Tak dávajte na něj pozor. Vyjdejte si. Jenda. Tak vyjdejte, Juk od Vrtky a Vrtka. A tady máme druhého Neymara. To je Neymar. Je to syn od mé sestřenice, která žije ve Švýcarsku. A pozdravujeme Milošku ve Švýcarsku. Ať jí dáří, ať je zdravá a hodně děti. A je škoda, že tady sama není. Ale příště. Děkujeme. Tak naše nový, naše nový mladí, jen tam od Milky, od Božení, od Božení, Pepa a jeho žena. Nejlepší, nejlepší. Nový mimínko v rodině, tak jim potles, velký potles. Zase nám rozvíjí rodinu. Díky. Děkujeme. Tady zastoupení rodina Čomková. Na vás. Hodně zdraví štěstí. Kde jsou vy? Teď vám chci říct jednu věc. Starý Emil a Zena a můj táta, to byla generace, který se znali, chodili, velký kamarádi, chodili spolu ven. A to vám chci říct, že Emil byl velký člověk, velký pán. Buďte tak hodní, já vám děkuji. Moje sestra, poslední dcera, sestřenice. Tak já teď popřeju a vzpomněla jsem si, jak jste přáli s Boženkou a Zlatkou, když jste byli malí. Zas to vám dala nález a buďte pečně. Děkuji. A nová generace. Vždy přeju všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, hodně božího štěžování. Všechno nejlepší tak jo. A ještě jsem chtěl říct jednu věc, abyste si nemysleli, že naše rodina zaniká. Tak to není pravda, protože tady ty mladí, oni nás respektují, uctí nás a já si cítím, že náš rod Pagarovi bude nám pokračovat. A za to jim děkuju tady ty mladé. A teda
za to. Odrób na ziela. Prosím vás, tady Freda Rudko taky nám odešel v tomto roce a strašně si vážím, že teta Beta a její syni a dcera se nám přišli a podpořili nás. Moc krát si toho vážím, děkujeme. A my jsme rádi, že jsme tu. Ten bratranec Elvis, on prostě je po mamině straně a chtěl jsem říct, že on je frajer, on je celý svůj tata a já jsem hrdý, že po mamině straně tady mám rodinu, já moc krát jim děkuji. To je můj stejda, maminej bratr. On má stejný narozeniny jak já. A jako Bůh děhná. Zdraví a štěstí na celý krok, na každý krok. Moc mu děkuji. Ať jsi šťastný a zdravý a pořád takový frajer, jako jsi doteď. Prosím vás, tohle to je od Mirka Balka a od Martiny, od moje sestry, když se syn. A to je frajer na plný čas. A na něho se nikdo nechýba. Inteligence, prostě plné stát. A Bohu děkuji. Jsem hrdý, že ho znám. Bude nejhůř,
rodzinie, na kwotatowej trasie mam rodzinę. Wtedy, a to leto, jeśli na nim nie wyszadł, a ty to z nim masz wizyty. A Strebiom ja na to robię. Dla
nastrój, najlepszy będzie w nebieżu. Bardzo dziękuję. A tady syn Normartiki, Zabij. No ale to są wszystko od Mirka, a od Marki. Oni są poczetna rodzina, ale bądźcie się. Oni na to chodzie, dobrze pracują. A przyjdziecie si, że to są wszystko kluci maneki. To są zabijacze. Hodně lásky, hlavně to zdraví, to máte šťastné v životě. Mám ti ráda.
Pamiętaj moje kierwi, ja się nie będę czytać dziecka. A pomóc mu do mnie. Nie trzeba mleku. Ja nie chytim. Zatrzymaj tempo. Chodź, to zamiera. Jeśli moja wina. Jeśli sprawny, to zapyta teraz bardzo. Ona mi pomáhá celou tu stojí tu akci. Ona je tady se mnou. Ona se dozvěděla, že dělám nějakou akci. Tadyhle písnička k tomu pasuje. Potlesk, prosím vás, potlesk. Jsem byla od rána do večera svojí manželku, pomáhala jí. A je tady ještě Lucka, pozor na mě. Halo, halo, tam je Lucka. Lucko, prostě, je to nenechalo spát. Oni byli jak najet. A proto jim děkuji. To są kilwy od Maniszy, Andrzej. A mimochodem, jsme byli největší kurevníci bydla tady v České republice. Abyste to věděli. Já bych to opravdu vzpomněl. Ať po mě! Ať po mě! Ještě mám Jošku. Ještě já, ještě já. Až po mě. A hodně lidí z nás spolu a z Bakarovců mají mindráky. Já jsem je byl vždycky, takže to jsou moje srdíčka. Tady Kresný. Kresný, já ti řeknu. Zapadla a nikdy neodešla, ta prostě bude s náma celý život.
Ale je to jedno, jestli je to sestřenice, nebo sestra, nebo to. Prostě zapadla a přesto u nás nejde. A je to žena od mýho bratrance. Okay. Všechno nejlepšího, neštěstí, zdraví, hlavy, Boží, Boží, znáno, a jsem tam vždy, dále, mám tě rád. No, takže jsi byl jenom já. Takže Renku, já ti přeju všechno nepřinám, to jinam. A chci ti říct, jsem moc hrdý na to, že reprezentuješ naši rodinu. Magarovi, že se můžeme u tebe opřít, že si můžeme nechat u tebe poradit, protože jsi zastoupil naše strýny a můžeme je teď vidět, že tě můžeme mít rádi. Ale ještě jednou člověka tady vidím, který nepopřál. Potem! Ještě jeden člověk tady chybí, ale já ti chci říct za tebe, rádi. Já jsem šťastný, že jsi můj bratránec. Já taky. Protože máš Maurino a Franko Čave Manuš. A tu se na ten Amaru páčíš. Tam, kde páčíš, já mi nevěříš. Kretu. Kretu. Thank you.
twarz ma marła, nie nam za nam. Co kiera ma, Yeah.
Thank you.
Thank you.
possiamo dire. Hola, ya amigos, amigos, caí no me ha, no me quiere la, caí no la ya, la yo llamo sí. Yeah.
romane splatane. Romani i Rome da came.
Я тут мангал, юнчу ту мандэ ламни.